Tak, vítám vás zpátky. Opět jsem se podíval, jak to dělá někdo jiný. ten někdo si s tím prostě nedělal a rovnou to vyskákal jako narychlo. Což nevím, jestli se zrovna mě povede. Ale já myslím, že asi nějak zvlášť ne. Já pochybuji o tom, že se zvládnem nahoru dostat pomocí této metody. Já to musím protočit. Pokud chci, to musím protočit prostě. No. To nepůjde. Divné. Já myslím, že protočení v rychlosti mi rozhodně ne... Ty, mě to nejde ani teď. Co bychom to zkusili zrychlit? Zrychlit i myš. No, musíme se trošku na tom udržet. Nebo se pokusíme udržet aspoň tady. To nejde vůbec. To vůbec nejde. Prostě rychle se vydrápat nahoru. A čím rychleji, tím líp. Já to nedokážu, ale... Teď už ani nejdu tam. Teď už se to snažím rychlosti udělat. Ne. O můj bože, ano. Jo? O můj bože, já jsem to vylezl. Ticho. Nesmát se předčasně. Nákupní košík. Moje záchrana. Moje... Juchu. Zvládl jsem to i pomalu. Jo. Ale klesly mi FPSka. Tady se něco bude dít. Nějaká stavba. A hádám, že tam nahoře bude ten vysílač údajný. Jo, teď vidím, že se budou muset vymlštit, takže si zapneme. Ne, ty vole. Hele, klídek, jo, hele, klídek. Klídek, jo? Klídek.
Vítek, Vítek. Ne, tak, ty vole, ne, tak, hej, ne. Ty kasu, prostě se to se vůbec nedá. Co se vůbec nedá ovládat? Ten moc rychlý i na mě. Sníš to trošku. No, aspoň tak. No. Jo, super, super. Ano, jsem u té věže, údajné. Dobře. Ty krása, se blížím, já postupuju. Dobře. Now, you've conquered the ice cold, the platforms, the church, and the rectory, the living room, and the factory, mm-hmm. the playground, the construction site, the granite rocks, and the lakeside. Mm-hmm. You've learned to hike. There's no way left to go but up, and in a moment, I'll shut up. But let me say, I'm glad you came. Dobře, díky za komentář, pane autore. Myslím, že teď už bych nemusel teoreticky spadnout, takže si můžu asi dovolit zariskovat. O, to prčice. Ty kráso, tak to, můj bože. Dobře, pokusil jsem se si zariskovat. Vidím, že je to dost o vlastním riziku. O dost vlastním riziku. Dobrá tedy. Takže to trošku uklidníme. Ty kráso. No, dobře. Můžu si sednout? Můžu, ale dlouho to tu nevydržím. Ty kráso, jak je to vysoký. Můžu se toho chytnout? Můžu se toho chytnout, dobře. Ježiši, kam až to vede? A proč je tak vysoký? Můžu? Nemůžu. Ty kráso, dobře. Bude v pohodě, nic se neděje, já to zvládnu. Zvládl jsem se dostat až sem. Což je i na mě neuvěřitelné, rozhodně. Ne, ne, ne. Oh, můj bože, to ne. Bude horko, tady bude hodně horko. Sice je to v zimě, ale mě bude hodně horko. Ty kráso. Ne, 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 ne. Ty vole, aspoň, že je tu ten košík, asi bych už byl nějak dost v háji. Ty jo, mohl by to jít prostě nějak... Ahem. Ne, já se tam se taky neudržím evidentně, tohle evidentně taky nepasuje. Do našeho... Ne. Dobře. Ne, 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 ne. Vůbec. Takhle to rozhodně nepůjde. Takhle se dřív nebo později dostanu... úplně dolů a... Vyskočit, ano, vyskočit, vyskočit. Ne! Nemůžeš se udržet! Kotlíkáři! Už tě v níž běž! Těžký, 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 těžký. Já to ale zvládnu. Já to zvládnu, se trpělivost, jak jste viděli. Se trpělivost, nespěchat. Dostal jsem se i přes... Ne! To prčic! Kotlíkáři pitomí. Možná bych měl vypnout ten tuning u toho. Ale zase s nimi to jde trošku líp. Tak. Ty kráso. No. Ne! Ne! Ježiši Krist. Budu rád, když se dostanu, dneska dostanu přes tu věž. Můžeš mi říct, co jsi právě teď udělal? Myš už to věnitně zase opět nedává. To je zase někde úplně zmatená. Ty vole, to bude... To je zase veselo jednou. A teď už se neumím ani dostat nahoru. Ha,
Tak. Přestaň dělat potíže. Ty vysílací věžo. Já se prostě musím vystřelit, chytit a znovu se odrazit. Krásný. Opravdu no, já jako dobře, je to úplně jako... Bylo to krásný, musím tě pochopit, to bylo opravdu krásné, to ano, ano, ale jaksi pro mě nevýhodné. Ne, no ty vole, ne. Ježiši Kriste. To jsou emoce, co? Ty kráso. Všichni už to určitě pak mají prostě za sebou a já se tady s tím ještě držu prostě vpřed. Ty vole, já tam normálně zapnu ten tuning pack, protože to není tuning pack, to je trackpad. Ty kráso. Ježišmarja, prosím tě, nezmatkuj. Se prostě nedá ovládat, ty vole. To je... Proč nemůžu prostě projít přes ty sloupy? Dobře. Ne, takhle vědě, ne. Můžu... Co kdybych se odrazil, jaký v tom bude rozdíl? No, nějak ne, ježišmarja. Ty vole, ne! Já jsem neřekl dolů. Kruci písek, to kladivo je neovládatelné při tom tuningu. Tuning je lepší, ale má svoje velké mínus. Nedá se to ovládat. Nedá se to kalibrovat, nedá se to... vyselektovat? Můžu říct takové... Děkuju, jo, to mi pomohlo. Já se potřebuji dostat nad to. Na to, co je nade mnou. Ty vole, hlavně se neodrážit, to nechtej, to nechtej, to nechtej. Už nemusí být tohle, by to má věž. By to má věž. No, výborně, dobrý, aspoň takhle. Teď se zachytit dalšího satelitu. Dobře. Těžší, než se může zdát. Ne, takhle také ne. Mám sice krásné výskoky, což tě musím jakože pochválit za to, ale... Co mi jakože... A že by si se třeba odpalil až ještě na tu šedou věc. Už se mi i hůře mluví. Už je to čím dál tím horší. Tak, vyskočit, ano. Ne, takhle ne. Takhle ne, hošánku, tak bychom si nerozuměli. Snížit. Zvýšit. Zachytit, ano. Ne! Sakra, měl jsem se držet jeho pravidel. Tak. Já vím, že když bych zareagoval, tak to dopadne tak, že mě to odrazí, já se odrazím a spadnu pod horu. A to už jsme si všimli, že to prostě není dobrý bod. Teď je to sice krásné, jsem u červeného bodu, ale... co mám využít pro to? Mám to vypnout? Možná to vypnout. Jak jsem prostě dostat? Musím se prostě odpálit. Jako šlo by to i protočením, ale u mě protočení znamená něco úplně jiného. Ne! Hlavně nedol úplně. Ty vole, to je velké špatné, takzvaně. Velké špatné. Ne! Sakra! Jsem viděl, že si do toho nesmím strkat.
vystřelit, zachytit, odpálit. Tohle už umíme. Tyhle tam s tím šedým prostě to je... To je boj na život a na smrt. Dobře, teď se držím. Jak to Já vím, že když jsem prostě odpálím, tak se neodpálím dostatečně a prostě se odstřelím. To už jim prostě dopředu. To mi nemusí nikdo nic říkat. Co to jsou za zvuky? Ty kraso, teď jsem to mohl mít! Ne, já jsem to zase podělal. Takových vzteklostí tady a... Ty kráso... Ne. Tak. Tady už je to v celku dobrý. Tady už to naštěstí nemusím řešit. To odstřelování to už je snadný. Prostě nejde ani vybalancovat. Ano, už jsem přišel na to slovo, co bych měl asi říkat. Vybalancovat, nejde to vybalancovat. Tak. Ano. Ne. Ty kráso. Přesně jak jsem si myslel. Jo. Prej, že to jde. Na to vám neskočím. Ne, myslím, že tohle je asi nebezpečné, tohle to použít. To účel to chci použít. Ne. Já obávám se, že tohle se pro mě asi není výhodná situace. Ne! Proč musíš skákat jako idiot? Drž se. Ježíš, já ti říkám, drž se. Dobrčic. Ty mě tak štveš, ty kotle jeden hnusnej. Ježíš Kriste, proč? Vidíte? Skoro jsem skončil dole. Ne, počkej. Musíme na to pomalu. Ne, hlavně nerychle. Já skončím tak, jak jsem skončil předtím. Tak, ano, zůstaň. Pusto kladivo. Pus ho z toho bodu. Tak, ne. Proč? Proč furt to stejné? Doprčic. Já se hledu toho. Tohle ještě není zase až tak velký vstyp. Můžeš se přece odstrkovat? Tohle jak já... Ne. Proč? Proč to musí dělat problémy? Furt jenom problémy s ním. Já se tady prostě zabodnu. Takhle. Proč to prostě nemůžu vytočit? Ne, já to nevytočím. Bože. No, to je pěkný, že se tady dá aspoň zapíchnout. Ne! Přestaň dělat potíže! Doprčic! Ne! Skvěle. Já to střihnu. A já vím, jak to dopadá, když to střihnu. Já to stříhat nebudu. Já to prostě asi jenom zrychlím ten průběh toho a
Až tam budu, tak tam budu. Tak jsme zase u pana Kyblíka. Takže za dnešní díl to asi opravdu nedám. Jak vidím, tak je to horší, než se zdá. Ach jo. To je tak deptající. To se tak může neuvěřitelně vydeptat. Tralala, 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 tralaláček. Thank you.
Dobře, lidičky, já už to tady ukonču i pro celý tento díl. Dostal jsem se až k věži, vím, co mě tam čeká, no bohužel jsem to zase podělal a jsem zase zpátky pod kýblem. Přesně jak jsem říkal a jak jsem si to nepřál, už ani na ten kýbl se dostat neumím. Dobře, takže se loučím, pokud se zase dělí byli tolik. Můžete psát i komentář, budu za obojí moc rád. Dobře, takže se loučím a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.